No. My name is Francisco. I'm from Chile. And what are you doing here? Travel. I play wheelchair. I am acrobat. Acrobat. Mm-hmm. So you just walk around and you heard that talent is in here, so. So. Jo. Říkám, že tak šel okolo a se věděl, že tady točíme, tak se zastavil. Have you studied any school for circus school or something like this? No, in the beginning I street artist. Mm. I travel with my show. I was in the national team for gymnastic for my country. Wow. Uh-huh. She's a gymnastic girl too. Fakt jo. Jo, sportová gymnastika. Jo. Prvá výkonnostná, no jasně. Ty pentle tohle. Ne, to je moderná sportová, máš kladina, prostné. A to. Však to je vidět na těle, to nevidíš? Stavba těla krásná. Je, tak se těšíme. Já, pardon, no, ale tak že konečně něco krásné, ne? Kochaj se, pěkný kochaj chlap. No. And Diana said that you have very nice body. Yes. Thank you very so nice. Much. Yeah. You are welcome. Chi-chi-chi. Le-le-le. Viva Chile. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the wrongs we hail are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you. Zlatý bazr. Finale. Yeah. Yeah.
otázkem finál. Děkuji. Congratulations. Gracias, mucho gusto. Thank you so much, really. It's a surprise for me. Thank you so much. How do you say thank you in Slovako? Difficult. Forget it. Difficult. Ďakujem. Ďakujem. Thank you. Congratulations, you're the first finalist. Thank you. Ďakujem. So nothing more to say to be said. Já se strašně třesu. She's shaking. Já jsem to tak tušila, to už vidíš na tom těle, na tom úsměvu, že to je něco krásné, že to je něco wonderful. Ještě bych chtěla vidět, jak vypadá, když já má rozpuštěný. Aha, no, to by nemohlo. Protože nepotřebujeme ani reč, či mi rozumě. Ano. Ježiš! Ježiš! Indián! Krása! Ano, dobře si to značkla. Super! Very nice! Už vím, co si nebude dneska nice. Stát. Nemáš slovo, čo? Čo? Ne, no tak... Tak Jaro taky mýval takový vlasy, když byl mladší, že? Nemůžeme hovorit ano a nie, lebo už je tu napovedané všetko. To znamená, see you in the finals. See you in the finals, okay.